Tomi Paulik z Německa. Takže si myslím, že by měl být Kuba pěkným tím, který by měl vést tento rozběh. Otázka, jestli mu to pomůže nebo ne. Takže na začátku bohužel hned chybička. Vidíte, že Kuba si je toho vědom. 14:65. Ten si bude zapisovat tedy Kuba pěkný. Pojďme dále a můžeme si představit následující rozběh. 16. zabíky, vystupuje Petr Vidar. Kuba byl jasným favoritem na vítězství v tomto rozeběhu, ale jak můžeme vidět, tak si byl příliš jistý v tom kroku a uklouzlo mu to. Každopádně to potom skvěle zase rozlezlo. Rozběh sice vyhrál, ale já myslím, že s tímto časem není spokojený a že bude určitě do příštího pokusu chtít.